At the beginning, I will introduce you. Okay. May not be best for many, but I think it's okay. Actually, there's some people who ask that they are suffering and if you can record it or so are you okay with it? Yes, he asked me and I told him it's fine. Yeah. Yeah. This might be kind of tricky interpreted. Yeah, I think it's proto bych radši si dělala jakoby vedle mě. Like words like non-maleficence. Yeah, I would rather be sitting next to you, so maybe Okay. I would You want me rather to scoot over? maybe takhle? Aha, to dopadne, to nejde, to nějak. Aha, počkejte. Is this okay? Yeah, that's better. Okay. In the United States, Baptist churches don't start on time. So that's okay. Všechny srdečně vítám na tomto dnešním setkání. Je to jiné než naše obvyklá biblická hodina. Máme tady milého hosta Dany Frankého. Vlastně včera jsme ho slyšeli na kázání u nás ve sboru dopoledne a tak jsme se domlouvali, že bratr, když učí filozofii a náboženství na škole v západní Virginii, Alderson Brothers univerzitě na západní Virginii a také vlastně působil jako nemocniční kaplan a věnoval se právě té lékařské etice. A takže právě z tohoto oboru by nám něco mohl povědět.
dneska nám poví. A název toho jeho povídání je vlastně je to povídání o ctnostech. A když to je virtues, všichni ctnosti, společné východisko medicíny a náboženství pro dobrou zdravotní péči. Tak I just want to introduce to you that you were yesterday at our church yesterday morning preaching, and that you also teach medicine and ethics, so that's your area. So I also introduced your topic today, that it will be on virtues, yes, as we have in the title of your presentation. Ctnosti, společné východisko medicíny a náboženství pro dobrou zdravotní péči. Tak so I Ready to start? Yes, yeah. Okay. Well, thank you for the invitation. You're very gracious, very nice to be here. Thank you. Takže ještě jednou na to si váží toho, že tady může být mezi námi a děkuji za to pozvání. I'm just going to be casual. Put my leg up. Yeah, that's okay. I want to begin with what we, in medical ethics, what we call virtues or principles, I should say, not virtues, principles in medical ethics, 4 principles. A chtěl bych začít tím, co vlastně, když mluvíme o medicínské etice, tak co nazýváme takovými vlastně ctnostmi nebo vlastnostmi, které jsou právě měly být typické ctnosti v medicínské etice. And we say an ethical principle expresses something that we have of value. Tedy jsou to etické principy, ctnosti jako etické principy, a etický princip ten vlastně vyjadřuje nějakou hodnotu. One is non-maleficence or do no harm. První je non-maleficence. To, že nečinit žádnou bolest. Or just do no harm. No, to jsou specifické termíny. Non-maleficence, ano, že první ten princip je nečinit žádnou újmu. Nečinit žádnou újmu. In medical education, they oftentimes start with this one and they say, above all else, do no harm. Že v medicínské etice vlastně ten první princip je na prvním místě nečin žádnou újmu, nečin žádné bolest, žádnou újmu. The second one is beneficence, to do good. Aha. Druhý je benefits, bychom to možná mohli nazvat nějakým jako benefitem. Benefits je dobročinnost. No, ale jakoby tady je taky činí dobro. Činí dobro. Was that a question? Yeah, because we have similar word benefit, like we have some benefits. We start with do no harm because they say above all else do no harm. Maybe you can't do good, but don't do harm. Jo. Že ten první princip je, možná nemůžeš činit dobra, ale v žádném případě nečin žádnou újmu. Slyšíte mě dobře? Jo, takže žádném první princip v každém případě nečin žádnou újmu. Tak já se budu mluvit, snažit na hlas. So I will have to speak up that they hear. Oh, me too? It's Me more too, okay. So non-maleficence, beneficence. The third one, autonomy. A třetí je autonomie. Známe. Respect for the individual. Nebo ta třetí hodnota je respektuj toho jednotlivce. Respektuj jednotlivce. And the fourth one is justice or fairness. A čtvrtý je vlastně férovost, spravedlnost. Tam ještě jo. Takže
maybe just repeat all of So non-maleficence, Takže ten první je vlastně nečinit žádnou újmu, beneficence, ten druhý je vlastně činit dobro, autonomy, tam autonomie, respektovat druhé and justice. a fairness, jakoby vlastně férovost, spravedlnost. These are not the only principles, but they are four that we talk a lot about in training. Můžou být ještě jiné další principy, ale o těchto nejvíce mluvíme prostě, když se když vyučujeme medicínskou etiku, tak nejvíce mluvíme o těchto 4 principech. Now, virtues are related to that, but different. Ale když mluvíme o ctnostech, tak ctnosti jsou se k tomu vztahují, ale ještě jiným způsobem. A virtue is a morally good character trait. Vlastně ctnost je morálně dobrá charakteristika. Ano. Morálně, je tam ještě to morálně dobrá charakteristika. Morálně dobrá vlastnost. So, when we talk about virtues and morally good character traits, that's what we want in our lives. Takže když mluvíme o ctnostech a morálně dobrých charakterových vlastnostech, to je vlastně to, co chceme v našich životech. So that is what is a virtue. Now, why are they important? Takže to je to, co to jsou vlastně ctnosti. Bylo to první. A teďka ta druhá otázka, proč jsou ctnosti důležité? Because the virtues in our life make us good people. Protože vlastně ty ctnosti v našich životech, ty nás dělají dobrými lidmi. And don't we all want to be good people? A nechceme být všichni takovými dobrými lidmi? Maybe not. Nechceme být všichni dobrými lidmi? Doufám, že ano. So, 3. A tak za třetí, How do we develop the virtues? tak jak ctnosti rozvíjíme? The first philosopher that wrote a lot about this was Aristotle. Ten první filozof, který o tom hodně psal, byl Aristotel. Aristotle believed that that the virtues are how we become good people, but we're not born virtuous. Aristotel učil, že ctnosti je to, jak se staneme dobrými lidmi, ale nerodíme se už jako ctnostními. Ctnosti jsou, jak se vlastně staneme, mluvil o tom, jak se staneme dobrými lidmi, ale my se ctnostními nerodíme. But he believed we could all learn the virtues. Ale on věřil, že se těm ctnostem můžeme naučit. So he saw that as the role of society. A tak tohoto viděl jakýsi řád té společnosti. Education, Takže vzdělání, religion, náboženství, sport. sport. He believed that through these activities we learn when we're young from other people guiding us. Takže on věřil, že skrze tyto věci, když jsme mladí, že se vlastně učíme, nebo těmto věcem nás vlastně učí druzí, když jsme mladými lidmi. One area that he believed was crucial was in sports. A jedna taková ta věc pro něj důležitá bylo vlastně taky sporty. Because in sports we learn how to play by the rules. Protože ve sportu tam se učíme, jak hrát podle pravidel. To play fair. Jak hrát férově, spravedlivě, dobře. How to be good losers. Jak být také dobrými těmi, když zažijete porážku, jak vlastně tu porážku přijmout. Dobrými losery, nebo dobrými těmi, co jsou poražení. Jak to přijmout dobře. And good winners. A jak být taky dobrými těmi výherci. Na druhou stranu zase, když vyhrajeme, tak jak to přijmout. Jak být dobrými poraženými i dobrými těmi vítězi.
Unfortunately, in the United States, Little League sports, the parents are trying to drive them to be professionals, to become. All they care about is their kid playing and winning. Na neštěstí v Americe, když se mluví o sportu, tak ti rodiče, co chtějí u těch svých dětí, tak chtějí, aby se stali profesionálními sportovci a aby jenom vyhrávali. Yeah. When he was little, and I was his coach in soccer, Když můj syn byl malý a já jsem byl jeho trenérem ve fotbale, I followed the rules which said every child gets to play. Tak jsem vlastně jsem trénoval podle pravidel, že každé dítě má dostat šanci. But the parents of the better players Ale ty rodiče těch lepších hráčů yelled at me, ti vlastně na mě křičeli take the bad kids out, put their kid in. a říkali, ty špatné hráče, špatné děti, ty vezmi pryč a nechej jenom si ty dobré. So they weren't demonstrating the virtue of fairness and winning and losing. Takovým způsobem vlastně neukazovali na tu férovost a na to, že vlastně takhle neukazovali na tu ctnost té férovosti, že nejenom jsou vítězi, ale i poražení. Aristotle said that in sports we all need to know how to be good winners, gracious winners and good losers. Takže Aristoteles, když mluvil o sportu, tak říkal, že bychom měli být jak kteří přijmou to vítězství, ale i tu porážku, nebo dobrými vítězi i poraženými. Because in life we don't always win and we don't always lose. Protože taky v životě ne vždycky zvítězíme a ne vždycky jsme poraženi. These are lessons that used to be the reason for playing sports. A to byly vlastně důvody nebo lekce, proč se taky vlastně sport hrál, kvůli těmto vlastnostem sportu. Unfortunately, in the U.S., it's become about money. A na neštěstí ve Spojených státech se záležitost sportu stala záležitostí peněz. Tell them if they have anything they want to jump in with, that's Jestli fine. máte jakoukoliv otázku nebo s něčím, nebo poznámku, nebo tak klidně můžete se přidat do toho, do pléna, říci nahlas. So Aristotle wanted people to develop the virtues when they're young, A takže Aristotel chtěl, aby si lidé rozvinuli ty ctnosti, když jsou ještě mladí, so that when they face an ethical dilemma, takže když potom se střetávají s nějakou etickou otázkou, he believed they would just know what was the right thing to do. takže když se potom setnou s takovou nějakou otázkou, tak budou vědět, co je správné, jak se správně zachovat. We have come to a place in education for a number of years now saying that that's too naive. A I'm not sure what v otázce vzdělávání v naší zemi se mluví o tom, že tahle ta myšlenka by se stala příliš naivní, že to je naivní tohleto si myslet. good people, or you can be a good person but still not know what to do, what's the right thing to do, especially in medicine, because it is so complicated. A že můžeš být dobrou osobou, dobrým člověkem, ale někdy, že v medicíně i dobrý člověk nemusí vědět, co je správné, jak se zachovat, protože je to tak komplikované, protože je to tak složité, že i dobrý člověk prostě v medicíně se nemusí vždycky vědět
rozhodnout správně, vidět, co je správné, protože ty věci jsou prostě velmi komplikované. So medical education changed to a kind of, I don't know the word for casualty, but case studies, looking at things by case studies. Takže v medicíně to vzdělání došlo do takového bodu, že se je postaveno na case studies, to je vlastně na kazuistice, ano, kazuistice. Peter knows English. But in the last 50 years, virtue ethics has come back. Ale v posledních 50 letech ta otázka těch ctností se vrací zpátky. Zase přichází prostě do popředí. We combine both. Že můžeme obojí kombinovat. The way in which we use virtue ethics is a discussion about what does it mean to be a good doctor, a good nurse. Takže ta otázka těch ctností, etiky ctností, je otázka toho, jak být dobrým doktorem. Co to znamená vlastně být dobrým doktorem? Not in a technical sense, but in a moral sense. Ne v nějakém technickém slova smyslu, ale v morálním slova smyslu. And I think that there's a connection with Christianity. What does it mean to be a good Christian? A myslím, že tady je taky spojení s křesťanství, že si taky vlastně můžeme tady klást otázku, co to znamená být dobrým křesťanem. So back to Aristotle. A tak zpátky k Aristotelovi. He believed that all of the virtues were on what he called a golden mean. Takže že Aristotel mluvil o tom, že všechny ty ctnosti jsou na nějakém zlatém Golden mean, a line up and down. Na nějaké jakoby zlaté linii, podél nějaké zlaté linii. And you could miss the virtue one way or the other by a deficiency or an excess. Too little or too much. Člověk může se minout s tou ctností, nebo prostě nemít tu ctnost, když buď tím, že to přežene, že nějakou věc přežene, nebo že jí má nedostatek. Buď je tam ten jakoby přebytek nebo nedostatek. A když prostě tak to přežene nebo je nedostatek, tak se vlastně mine s tou ctností, nedosáhne té ctnosti. So one of the, and he does that for every virtue. A tak tohle to dělá pro každou tu ctnost. One of the virtues he talks about is bravery. Takže jedna taková ctnost, o které mluví, je odvaha. A virtuous person is brave. Jako ta ctnostná osoba je osoba, která je odvážná. But you could, if you are lacking bravery, you're a coward. Když postrádáš odvahu, tak si He knows English. Ano, když postrádáš odvahu, tak si zbabělec. And too much, this may sound strange, too much bravery, he says, is foolishness. A příliš mnoho odvahy je zase prostě hloupost. Je to něco hloupého udělat, když je až příliš když je tam příliš té odvahy. Bravery calls for us to do what we have to do. Tak ta odvaha pro nás znamená, abychom udělali to, co máme udělat. But if we go off just acting like we're super brave, we could get other people in trouble. Ale když jednáme tak, jako kdybychom byli super odvážní, tak můžeme dostat druhého člověka do potíží. So knowing where that golden mean is what we rely on people to teach us. A takže
vědět, kde je ta právě ta zlatá linie. Zlatá střední cesta. Zlatá střední cesta, ano. Vidět, kde je ta zlatá střední cesta, tak tam to je, tomu nás vlastně také učí, druzí lidé nás také tomu učí, zlatou střední cestu najít. So doctors and nurses get, they get book knowledge, Takže doktoři a sestry mají mnoho vědomostí, znalostí, but they also get clinical field experience. ale mají taky tu zkušenost té práce v nemocnici, té skutečné nemocniční prostě praxe. We can't teach them that in the classroom. A tohoto my je vlastně nemůžeme naučit. Ani to znalosti knih, ani tu praktickou odbornou věc v nemocnicích, to my je neučíme, nemůžeme naučit. They get that experience working with other doctors and nurses that have been in medicine for a long time. Tomu se vlastně učí, když prostě ze zkušeností druhých doktorů, kteří už jsou třeba léta v medicíně, od druhých lékařů, tak té zkušenosti se učí od druhých, ne od eticistů. Is this making sense? Yeah, yes, so far. I'll blame it on you if it's not. So, 3 key virtues for medicine and religion. A tak jaké jsou tři klíčové tři klíčové cnosti pro medicínu a křesťanství? And there's many more, but I just picked out 3. Je mnoho jiných těch cností, ale já jsem vybral 3. One is justice, Jedna je spravedlnost. fairness, Spravedlnost, férovost. treat people fairly. Jednejme s druhými férově. That's biblical. To je biblické. Treat people like you would want to be treated. Jednej s druhým tak, jak ty by si chtěl, aby s tebou bylo jednáno. And that's very important for doctors and nurses, that they treat their patients fairly. A to je taky důležitá vlastnost pro doktory a lékaře, aby toho člověka s ním jednali spravedlivě, férově. Sometimes it requires an understanding of a different socioeconomic Někdy to vyžaduje, aby člověk rozuměl taky socioekonomickým vztahům. Yeah. So, how does the doctor or nurse treat the patient who's different from them? Jak třeba nakládat s pacientem, který je tak odlišný, který se chová jako jinak, odlišně. And this is something we work on all the time. A na tom je třeba, abychom stále pracovali. A second one is trustworthiness. Ta druhá vlastnost je důvěryhodnost. So to trust the doctor and the nurse is crucial. Tak důvěřovat lékaři, sestřičce, to je důležité. Důvěřovat jim. None of us would want to be treated by somebody we don't trust. Určitě nikdo z nás by nechtěl být léčen někým, komu nedůvěřujeme. So trustworthiness is Takže important. být spolehnout se nebo důvěřovat druhému, to je taky ta druhá cnost. Věrohodnost. Straně těch, kterým důvěřujeme. Neměli taky nedůvěřit. Ano, věrohodnost je lepší slovo. Can they hear okay? Yeah, Okay. fine, Okay. Okay. A third one is compassion or empathy. A druhá je jaksi soucit, milosrdenství, soucit, bychom nazvali, soucit. Compassion is caring about the patient or the other person's problem. Ten soucit to znamená, že jsme schopni jaksi jednat
nebo jednat s tím problémem toho druhého člověka. And empathy is to put yourself in their shoes as best you can. A taky empatie. Empatie to znamená, že se dát do toho, se vložit do mysli toho druhého člověka, vložit se do toho druhého člověka, do toho jeho stavu, do stavu druhého člověka, mít empatii. And I think we want fellow church members, Christians, to be just and trustworthy and compassionate. A myslím, že to taky je o nás, o křesťanech, že vlastně chceme být féroví, spravedliví, taky věrohodní a soucitní, milosrdní. When we practice that in our lives, I think we become better Christians and better clinicians. A když tohleto vlastně děláme ve svých životech, tak si myslím, že se takto stáváme i lepšími křesťany a zase v té medicínské oblasti i lepšími doktory, sestrami. So I think that's part of the common ground where religion and medicine has a lot in common, or religion and healthcare. Tak to je vlastně, jak jsem to nazval, tím společným základem jak pro medicínu, tak také pro křesťanství. I'm in a couple of different organizations that have conferences every year. Jsem členem různých organizací, které mají každý rok různé konference, tak se účastním různých konferencí každý rok. And one is on religion and medicine. A jedna ta konference nebo ta organizace se právě týká medicíny a náboženství. Je to organizace o medicíně a náboženství. It's not for the doctor or the nurse to try and convert people. Není to o tom, ta organizace to není o tom, že by lékař nebo sestřička se snažili toho pacienta přesvědčit na víru. To není o tom. But rather if they are Christian or Jewish or Muslim, whatever, if they are Christian, as they live out their virtues, they'll become better healthcare practitioners. Takže to je o tom, že když jsou věřící, když jsou křesťané, nebo muslimové, nebo židé, tak prostě lépe takto praktikují nejen tu svou víru, ale tu svou odbornost, tu medicínu. So that brings us to number 5. Why does it matter? Tak to nás vede k dalšímu bodu, k 5. bodu. Proč je to důležité? Proč na tom tak záleží? Well, I hope that's already been answered, sort of. Doufám, že z části už to bylo odpovězeno, tahle otázka. I think there's just like in these other fields, engineering, medicine, law, whatever. A tak si myslím, že to je stejné jako v mnoha dalších jiných oborech, medicíně, zákonodárství, v různých jiných technologiích. I believe also where you learn in those areas, just like that in Christianity, it's in the church. A tak jako v těchto jiných oblastech, tak v křesťanství je to taky záležitost jakoby v církve. You have lived life and you demonstrate good values to young people coming up. Je to tak jako v církvi, že člověk žije dobrým životem a snaží se to vlastně i tyto plody svého života taky přenášet. Look at the teachings of Jesus. A tak když se podíváme na učení Ježíše, Jesus expects us to act justly. Ježíš nás vede k tomu, abychom jednali férově, spravedlivě. People should have trust in us. Lidé by We should be trustworthy. měli bychom být věrohodní pro lidi,
And we should demonstrate compassion. A měli bychom být schopni ukázat soucit, milosrdenství. And the reason is not, how do I say it? The reason is so that we become better people and better Christians. A vlastně ten důvod je, abychom se takto stali lepšími lidmi i lepšími křesťany. So, do they have any questions? Tak je čas možná na otázky, na I didn't go as long as I thought I would. I can take it anywhere else. There might be some questions about this topic. Mhm. Okay, takže jestli máte nějaké otázky tomu tématu, možná, že bychom... Může pokračovat. No, takže What did he say? if there are no questions, you can continue if you have some. Or Okay. Well, you're doing a series on how to respond to violence, war and violence. Ano, dáte si všiml, že tam jsme měli, vlastně při příchodu, že tam máme ještě vlastně, jak Petr Macek dělal tu nedělní školu o té válce a násilí, nebo prostě tu otázku, jak jsme probírali o Bonhoeffera a Hitlera, tak si to všiml, že jsme to tady probírali. So, I think a struggle is how to be just with other people that might want to harm us. A tak tady třeba tady může být ta otázka, jak být férový nebo spravedlivý k druhým lidem, kteří nám chtějí ublížit. How do we relate to people in our community that are different from us, maybe a different religion or something, that they trust us? Jak právě jednat s lidmi, kteří jsou odlišní od nás, třeba i v té naší společnosti, jak jednat s lidmi tak, aby jsme se pro ně stali důvěryhodnými. And compassion comes in there too. A tady vlastně to milosrdenství taky vlastně přichází do úvahy. The story of Jesus and the story that Jesus tells of the Good Samaritan Takže třeba ten příběh o dobrém Samaritánovi v evangelích kind of brings all that together. tam se to taky vlastně odráží. V příběhu o dobrém Samaritánovi v Novém zákoně. I'm not sure how to translate this exactly, but in the United States, when a pastor preaches on that scripture, Když v Spojených státech, když kátor káže na tady tenhle příběh v té Lukášově evangeliu o dobrém Samaritánovi, the people say, "Oh, they were just a little bit different." aha, tak lidé řeknou, no tak prostě byl tak trochu odlišný. And I say, no. Think of that person that he helped as his worst enemy. A přemýšlejte o tom, tak to určitě není, že byl jen tak trochu odlišný ten Samaritán, ale přemýšlejte o tom v tom smyslu, že to byl ten jakoby největší nepřítel, nebo ten člověk, který v žádném případě nechtěl pomoct jinak, nebo prostě jako ten nejhorší nepřítel, že vlastně není to jenom někdo, kdo byl trošku odlišný, ale jako ten nejhorší nepřítel, kterému ten dobrý Samaritán vlastně pomáhá. I always tell them, think of the Good Samaritan as a Christian helping a Muslim. Přemýšlejte o tom třeba v tom vztahu jako o dobrém Samaritánovi, jako když třeba křesťan pomáhá muslimovi. Because Baptists in America don't like Muslims. Protože baptisté v Americe ti nemají rádi muslimy. And they say, no. They think it's a Baptist who helped a Methodist. Říkají, že správné je jako pro baptisty, že správné je pomáhat metodistovi, ale ne muslimu.
I think, and I haven't lived this out, but I think that we miss how radical Jesus was. Myslím si, že nerozumíme příliš dobře tomu, nebo neuvědomujeme si to, jak radikální vlastně Ježíš byl. Not in a bad way, Ne v tom jako špatném smyslu, že byl nějaký radikál ve špatném smyslu. but doesn't care about the rules. Ale Cares more about the person. že Ježíš mnohem více jednal, jako mu záleželo na člověku, než na nějakých řádech, že na pravidlech. Mnohem více mu záleželo na člověku, než na pravidlech. But in the U.S., we want to make Jesus a U.S. Baptist. Ve Spojených státech my chceme udělat Ježíše jako amerického baptistu. So we have a long way to go. Ještě máme dalekou cestu před sebou. There might be some other questions. Sure, yeah, sure. But in your area of medicine, medical ethics, maybe. Sure, yeah. So can we open the floor? Oh, yes, please. Já jsem říkal Bartovi, že It can- možná i v ten, We can talk about some other area of medical ethics. yeah, but it is related to that, what you talk and Yeah. in your area. Ještě, možná, že nás napadnou nějaké otázky právě, že to můžeme využít ještě u nás a zabývá se tou otázkou medicínské etiky, že nás můžou napadnout ještě nějaké i širší otázky, tak teďka je k tomu příležitost, jakoby i ta medicínská etika, že vlastně nás vede k novým, může být jako otázkám, tak kdo má jakýkoliv otázku nebo... Jak se staví k eutanázii? Euthanasia. Yeah, these are really difficult questions, like question of euthanasia and these issues. Because it's issue of this. Yeah. In the United States, active euthanasia is illegal. Ve Spojených státech ta aktivní eutanazie, ta je zakázaná. Eutanazie je taková jako zakázaná. That's where you actively do something to cause the death. Že jako vlastně důvodně děláme něco, že něco, čím způsobíme smrt, jako aktivně nebo důvodně nebo aktivně uděláme něco, že čímž toho člověka přivedeme ke smrti, tak to je zakázáno. That's a long interpretation. Passive euthanasia is legal. Ale pasivní eutanazie je legální. At the end of life, withdrawing or withholding some support. Takže na konci života, když prostě když jako život se jenom udržuje, tak ukončení prostě tím, že nějaký vypnutím přístrojů nebo těch podpůrných přístrojů, tak to je možné. And there's not much controversy there, really, because passive euthanasia, everybody understands at the end of life, you shouldn't just keep stuff going. A tady okolo toho není mnoho kontroverzí, protože asi jakože každý tomu rozumí, že aktivní eutanazie je zakázaná a ta pasivní eutanazie, prostě když už tam se má udržovat si život už na konci, kde pomocí přístrojů, že vlastně tak to není taková jakoby není kolem toho kontroverze, jako kolem té pasivní eutanazie. In some countries, not too many, 4 or 5, active euthanasia is legal. V několika zemích, asi ve 4 nebo v 5 zemích je aktivní eutanazie legální. What was I thinking now? But
then different from that is physician-assisted suicide. Ale od toho je ještě odlišná asistovaná sebevražda, physician assisted suicide. Jo, dobře, si říkám. Asistovaná sebevražda. The individual makes the decision if it's, well, that's on a state by state. There, A je to tady the to legality. vlastně odlišné stát od státu. Ve Spojených státech se to liší stát od státu. 10 states and Washington, D.C. have legal physician-assisted suicide. Asi 10 států má legálně povolenou detekci. 10 států a Washington DC jako samostatný stát. Jo, rozumím, že jsi samostatný stát, no. Ale že to má vlastně povoleno, té medicínsky asistovaná sebevražda. But if you don't want it, you don't have to get it. Ale když to člověk jakoby nechce, to nedostane vlastně. Je to na rozhodnutí člověka. An alternative is hospice. A druhá alternativa je vlastně hospic. And there are requirements in those states where it's legal. Tak vlastně jsou v některých státech jsou pro to určité požadavky, které jsou legální požadavky. The point is to protect the vulnerable. Ta otázka je vlastně hlavně o tom, jak chránit ty, ty co jsou zranitelní, chránit zranitelné. So nobody feels coerced or Že se nikdo by se neměl cítit nějak jakoby násilně vtahovat do nějaké věci. Oregon was the first state in the U.S. to have physician-assisted suicide. Oregon to byl první stát ve Spojených státech, který povolil tuto medicínsky asistovanou sebevraždu, tak to byl Oregon. And people who are both for it and against it have been surprised that there aren't more people that have used it when they could. A vlastně, když tam byli jako lidé pro a proti, tak obojí ty dvoje skupiny vlastně byli překvapeni, že to lidi, kteří chtěli tady tuhletu medicínsky asistovanou sebevraždu, že to bylo velice malé množství, jenom málo lidí. And they think that's because if you're at the end of life and you're suffering, to have that option is to give you a support whether you use it or not. A psychological support. Does that make sense? Yeah, you can just repeat. Just only repeat. It might be, if I need it, it's there, but I won't use it. Aha, jakože vlastně je to záležitost toho, že pokud bych tohleto potřeboval, tak to tam je, ale nemusím to použít. Nemusím jakoby tahle záležitosti použít. Že to ten stát má, ale nepotřebuji. Vím, že to tam je, ale nemusím to použít. There's no way to know because you can't ask somebody after they've died. Nemůžeme vědět, poté co člověk zemře, tak jakoby se nedovíme, jestli mu to pomohlo nebo ne, nebo prostě už je po smrti. Prostě. The state that I live in, it's not legal. Tam ve státě, ve kterém žiji já, tak tam to legální není. And where it is legal, if doctors and nurses don't want to participate, they're not forced to. A taky ve státech, tam, kde to je legální, a ti doktoři a lékaři, kteří se toho nechtějí účastnit, nebo nechtějí takové záležitosti účastnit, tak se nemusí zaúčastnit. Nejsou k tomu jaksi prostě vedení, že by museli tady v tom pomoci, ale nemusí. The key controversy
Klíčová kontroverze, která je, with physician-assisted suicide is the word physician. je, když je to jakoby medicínsky asistovaná sebevražda, tak je ta kontroverze v tom, jakoby tom slově medicínsky nebo doktorsky. To vlastně doktorem asistovaná sebevražda. A ta kontroverze je kolem toho slova doktorem, že to je doktorem asistovaná. Nebo lékařem asistovaná sebevražda. Tak ta otázka je lékařem. Kolem toho slovíčka lékařem je kontroverze. Because some argue that should not be the role of medicine, the role of physicians. Protože někteří říkají, tohle to přece není role lékaře, jakoby v té asistované sebevraždě. To není role pro lékaře. On the other hand, when someone is suffering and at the end of life, the physician is in a unique position to give them a prescription for a drug that will allow them to die. A na druhou stranu je tady vlastně, když ten pacient trpí na konci svého života, tak vlastně ten lékař je ve velice jakoby specifické jako situaci. Je to ta osoba, která vlastně může podat lék tomu pacientovi, která vlastně vede jakoby ukončení jeho života. Může jako jedině podat lékař. So it's a hotly debated topic in the US. Tak tohoto je jakoby velice otázka, která se hodně teďka diskutuje ve Spojených státech. But more and more states are looking to add that as something that they're going to legalize. Ale vypadá to, že stále více států se přiklání k tomu, že ten druh ukončení života, lékařem asistovaná sebevražda, že k tomu přistoupí jako více a více států je k tomu nakloněných. So is this an act of compassion? A tak tady se taky otevírá otázka. Je to akt soucitu, milosrdenství? If the physician provides a means for someone to do that. Now, and it's up to them whether they're going to take it or not. Je to akt milosrdenství, jestli ten lékař poskytne prostředky tomu člověku, které pokud je použije, povedou ukončení jeho života. A samozřejmě je to na tom člověku samotném, jestli toho prostředku využije. Jako jenom tam ten lékař je jakoby lékařem asistovaná sebevražda. It's a struggle. A je to zápas. Because when I worked as a chaplain in a hospital and a medical ethicist in a hospital, I saw some people in extreme suffering and nothing could be done. Když jsem pracoval jako kaplan v nemocnici, tak jsem viděl lidi, kteří nesmírně trpěli a nebylo jim pomoci. Jsem to zažil, že člověk prostě hodně trpěl v nemocnici a nebylo jim pomoci. So I can kind of see both sides. Takže vidím tam obě stránky. That's a cop out. That's a bailout. I don't know if that answered. Nevím, jestli to správně odpověděl na otázku. Part of the controversy with the word euthanasia is that Hitler used that word. Jiná kontroverze kolem toho eutanázie je to, že je kolem toho slova eutanázie, protože to používal Hitler. Jako vlastně, ano, že to první používal, prostě už Hitler používal toto slovo. Instead of calling it genocide, he called it euthanasia. Takže místo, aby to nazýval genocidou, jak to správně má nazývat, tak takovou věc, jako to, co on dělal, nazýval eutanází a přitom to měla být vlastně genocida. So when I was in college as an undergraduate, that was probably 20 years after World War II. A tak když já jsem byl na škole, tak to bylo asi možná takových 20 let po druhé světové válce. And nobody would say the word euthanasia. A nikdo se neodvážil říct si slovo eutanázie.
20 let po válce. We've moved past that. A už jsme se od toho jsme se už posunuli dál. But always a concern that vulnerable populations aren't taken advantage of. Vulnerable people aren't abused, aren't taken advantage of. A vždycky pamatujeme na to, abychom nezneužili těch zranitelných lidí, aby to nebylo zneužito vůči těm určité zranitelné jakoby, populaci nebo zranitelnému člověku. Aby to nikdy nebylo takto zneužito. Is physician-assisted suicide discussed in the Czech Republic? Je to tady diskutováno u nás, ta otázka, ta medicínsky asistovaná sebevražda? No, not so far. I think there was only... Myslím, že jednou v parlamentu to někdo chtěl jakoby prosadit, byly nějaké úvahy, ale even in our parliament one person wanted to discuss it, but it was not even discussed. Snad jedině v tom případě, když odmítne ten pacient další léčbu, tak to je povoleno, že ho nemusí. What about if patient rejects the medicine or the help from medicine? That's allowed, of course. For physician-assisted suicide? Whatever. Is that what you're talking about? Je to jako obecně nebo při té... Myslím, že obecně. Obecně. In general. Yes. The patient can doesn't have to take any medicine, doesn't have to have any surgery for any reason. Je to taky na pacientovi, ano, že může odmítnout prostě léčbu. He can reject treatment. Yes. To už nebyla otázka, jak to chodí tady. Už nebyla otázka. To bylo prostě z té naší praxe. The number one driving principle that way in the U.S. is the autonomy of the patient. A jako ještě další taková věc, která se diskutuje v Americe, je ta autonomie toho pacienta, nebo ta nezávislost toho pacienta. When I was a kid, it was paternalism. Když jsem byl dítě, tak se mluvilo o paternalismu. You go to the doctor tells you what you need, that's what you do. Že přijdete k doktorovi, doktor vám řekne, co potřebujete, a to uděláte. Vlastně. To je otázka toho paternalismu. Now it's all the autonomy of the patient. If I don't want to do it, I don't do it. A teďka je to spíš, se to jako od toho lékaře to přivrátila k tomu pacientovi, že to je teďka ta zaměření na tu autonomii toho pacienta, jakože když já to nechci, tak to nemusím přijmout. If I go to a doctor and he or she says, this is what I think you need, I can decide, I can go to another doctor, or I can just go home. Že dneska je taková otázka, že jdu k jednomu doktorovi a ten mi poradí, nebo řekne, tohle je to, co potřebujete, ale že já se vlastně můžu rozhodnout, můžu jít k jinému lékaři, který mi řekne něco jiného, nebo můžu jít jenom domů a nic jakoby neposlechnout toho lékaře. They don't have that here? A máme tyhle debaty, se ptá, jestli máme tyhle debaty u nás. Jestli máme tyhle otázky u nás, je ta autonomie. Každý může jít k jinému doktorovi. Jo, tady doktora. You also can go to another doctor. Yeah, or just not go to one at all. Yes. You just, Tak je to u nás. or Žádný z našich lékařů, ale bez podobě kolegy, tak by řekli konkrétně, jak to vypadá. Jestli se nějaký debaty budou moc vypadat. Ale nejsou prezentované, přišli. In our church we have at least two doctors, but they couldn't come. But we have some medical doctors as well in our church, so they would say more. They would be more specific, but they couldn't come today. But we have in our church some. they would tell you what you should get done.
Is that what you're saying? No, that in our church we have some... We have a number of positions Yeah. in our congregation, but they're not here. They didn't come. They're probably busy. Like my daughter is a physician, and she's a director right now. She probably, if you just note it, she will listen to it. She will. It is our recording. She wanted to be recorded, and so yeah, they will tell you if it is debated among the doctors and in the community or not. But we don't know much about it. I think the debate is one side is that it's often question of relatives because when someone is really sick, he's not able to show his thoughts about his death, or so it's quite often question of relatives. How do they communicate with staff in hospital? Jako přeložit, co tady Honza, ta otázku, že tady ta otázka taky těch příbuzných vlastně toho nemocného, že ten nemocný už třeba nemůže na sebe rozhodovat, ale co ten příbuzný. I just translated what Honza asked. It's about the question of relatives. How Question of what? Yeah, of the relatives. And when Honza asked about the issue is about perhaps the patient, he already cannot decide about himself, but what about the relatives? Well, we have what we call decision-making capacity. And Máme jako vlastně jako takový protokol, který hovoří o tom, jakým způsobem se konají ta rozhodnutí, nebo jak se rozhodovat. If the patient is considered having decision-making capacity, they can decide whatever they want. Aha, ano, přesně, že vlastně záleží, nebo máme takovou kategorii, že když se ten ještě pacient může sám rozhodovat. Takže když se ten pacient může sám rozhodovat, tak to je vlastně na něm, jako jak se rozhodne. And then, if they don't have decision-making capacity, then someone has to make it for them. Or if they have a advanced directive, do y'all have those here? Advanced directive, which says what you'd want done if you can't share it yourself? Yeah. A takže když tady se mluví o té schopnosti sám za sebe rozhodovat, a když už tu schopnost sám za sebe rozhodovat nemá, tak buď teda je, že když prostě že again, if he doesn't have this capacity, so what how does it work then? Well, if there's an advanced directive, that's what they go by. If there's not an advanced directive, then they go by the next of kin, which would be husband or wife. Takže myslím, že to u nás je taky, že vlastně, že jdou podle toho, když už není sám schopen za sebe rozhodovat, tak jdou podle takového protokolu, že ten člověk v době, kdy se, myslím, že to už vlastně taky, když ještě v době, kdy se ještě sám je schopen rozhodovat, tak vlastně napíše předem, že jak by se mělo jednat, když už nebude sám schopen rozhodovat se. A myslím, že to už je u nás taky tak. Now it works, it is now in our hospitals as well, this way. No, a taky říkal, že když to není, tak potom, že rozhodujou ty nejbližší. Ano, a když to už není, tak potom se rozhodují ty nejbližší. And then that's the, What's that? Then the second, when there is not that advanced protocol, so then the relatives decide. Then the relatives decide. Yes, we said. The optics. You said. The physician? No. Just. I want to repeat what you said Okay. earlier. The advance directive is like the last
directives, yeah. Yeah, it's a last will. Last for, will, yes, for like yes. medical stuff. Yeah, Uh-uh. and then relatives. Yeah. Yeah. If There was a very painful case in France some time ago. A young guy fell into a coma after an accident. And it lasted during a few years. His brain was dead, he was cerebrally dead, but his heart was beating and he had a few, what do you call that, apparatus, something around him to help him go on anyway. But he was dead. There was absolutely no reaction, nothing. And finally his wife and his brother asked the doctors to unplug him. But his parents were very strong, some kind of radical questions, and they said, no, it's a murder. And it went in front of the court a few times. Sometimes the judgment was to unplug him. And then the parents appealed, and it was to keep him like this. And it really lasted some over 10 years. It was horrible. And finally, his wife and his brother got the authorization to ask the doctors to unplug him. So there are cases when it's not so easy to decide, even when the close family doesn't agree. So. Yeah, what Jonathan was saying, there's two kinds of advance directives generally. A living will, which spells out what you want or don't want done. Ještě bych řekl, že tady Jacqueline vlastně říká, že byl jeden případ, kdy během 10, že člověk byl v komatu a 10 let prostě se tam došlo to až k soudům, kdy se rodiče chtěli jednu věc, aby ještě byl udržován při životě a ty manželka a sourozenci nechtěli. A takže se vlastně tak ta rodina vlastně až 10 let tahala, tak jenom tak, jak Jacqueline tady řískatovala, jakoby říkala v angličtině. A teď ten bratr vlastně na to reaguje, že říká, že v Americe jsou jakoby dvě, buď má člověk jako poslední vůli, v rámci poslední vůle, kde jakoby vyjádří, jako jak by chtěl, když už nebude schopen mentálně prostě o sobě rozhodovat, jak by chtěl, aby se o něm rozhodovalo. And then the second one is where you appoint someone to make decisions for you when you can't. A druhá věc je, že ještě, když člověk ještě může, tak se rozhodne, nebo napíše, nebo rozhodne se, komu tu vůli svěří, aby prostě za něj takto rozhodoval. Tak takhle to je řešeno v Americe. And those are all honored. A tak tohle se potom respektuje. There was a time they weren't. When I first got in medical ethics, doctors didn't know what to do. They'd go ask the attorney, the medical attorney at the hospital, and they always said, just keep treating them. A takhle to nebylo vždycky. Když jsem začínal jakoby, po studiích, tak tenkrát ještě ti lékaři šli za právníkem té nemocnice, vlastně, co mají ty věci dělat. A ten právník jim řekl prostě, udržujte ho, pokračujte v léčbě, nebo prostě udržujte ho stále, udržujte ho. They were afraid of being sued. Lawsuit. Že by je někdo mohl prostě soudit. But that's not a good way to practice medicine. Ale tohle to není úplně jako nejlepší způsob praktikování, nebo prostě to jako jednání v té medicíně. One other thing they might be interested in with passive euthanasia. I said passive euthanasia is legal everywhere in the U.S., and it is. And that's where you withdraw or withhold something. A ještě jedna otázka té pasivní medicíny, pasivní to ukončení života, že tam jsou ještě dvě otázky, že buď pasivně
withhold and Withhold or withdraw withdraw. Aha. at the end of life. Takže na konci vlastně tam může člověk jakoby dvěma způsoby se může udít ta pasivní eutanázie. To ještě asi bratr vysvětlí, ale can you more explain what is the difference between withhold and withdraw? Withhold, you don't start it. Withdraw, something started and you stop it. Aha, jo, že jedna věc je, když třeba už je na přístrojích a člověk to zastaví, a druhá věc je, že člověk by potřeboval ty přístroje, aby mohl žít a už se mu neposkytnou. Ale jako je to vlastně taky, že jenom prodlouží život ty přístroje. Ale nebudou jakoby, nebo k plnohodnotnému životu. When that was first legalized in the U.S., it did not include nutrition and hydration, food and water. You could not withdraw food and water. Aha. Když se to poprvé jak bylo zavedeno, tak v tom, že člověk nemohl prostě jídlo a pokrm a vodu nemohl prostě od toho pacienta odejmout, že musel ho pořád udržovat při jídle a při vodě, při nutí jakoby výživě a vodě. The Catholic medical ethicists were all against withdrawing food or water. Obzvlášť katoličtí, ty medikové nebo ty eticisty, co se zabývají medicínskou etikou, tak ty zdůrazňovali, že nikdy nemůžeme jakoby výživu a vodu prostě odejmout od člověka. But in a short time, the cases went to the U.S. Supreme Court. Ale potom byl nějaký případ, který se dostal až k nejvyššímu soudu ve Spojených státech. And the court ruled that when the way in which you're getting the food and water is through a medical procedure, you can withdraw or withhold it. Ale že ten nejvyšší soud rozhodl, že pokud se ta výživa dostává nějakými medicínskými prostředky, ne, že by, tak pokud se dostává takovými to medicínskými prostředky, tak tam se může jakoby vlastně ukončit ta výživa. Like a feeding tube. Jako nějaká, když se dává přes tu vyživovací trubici, nebo tak tam se to jako může. And lots of people in the U.S., including myself in my advance directive, have in there that they don't want a feeding tube at the end of life, or they only want it for a couple of days. To see. Mnoho lidí právě, když má ty prostě v té poslední vůli, nebo tak, že třeba už to vyživování pomocí té trubice už třeba nechce na konci života, nebo ani nechce ji zavádět. Medically, feeding tubes work best when it's to get you from a surgery or something to recovery, not at the end of life. V minulosti, nebo jako, když se to zavádělo, ta výživa pomocí, já nevím, jak je ten odborný český název, prostě pomocí... Pardon? Sonda. Sonda, ano. They help me with right Czech term. Takže když se to zavádělo, ta sonda, tak to vlastně bylo jenom jakoby prostě jenom prostředkem k tomu jako uzdravení potom člověka, že to bylo jako dočasně, že se potom ten člověk uzdraví. Ale čím více a více se ta sonda vlastně zavádí těm lidem, kteří už jsou vlastně na konci života, kde už jako se není žádné, jakoby, neočekává se nějaké uzdravení. Specific Czech medical terms. We have a specific term for tube For the feeding tube. Yeah, sonda. To jsme se dostali do jiného tématu, když byla přednáška, že když to souvisí, že celou to compassion, to samozřejmě, s tím souvisí. A jestli by někdo trošku na víc slasti.
something else I just thought of it. In the U.S., Ještě by něco bylo, bratr ještě Jak se říct. dívá na transplantaci orgánů? Aha, dárci orgánů. Ale ještě bratr, ještě něco ho napadlo, ještě bych chtěla něco říct. What's that? To say something. The sister wanted to ask about giving organs, or not giving. Transplant, yes, transplant organs. What's that? Transplant organs. Transplant. I Or don't know. when a person, for example, there is a car accident and the person is dying, so the organ can help. Oh, organ transplantation? Transplantation, yes. Oh, okay. A co si chtěla se té otázce zeptat? In Jaký je jeho názor na tu transplantaci? What is your view of organ transplantation? I'll take hers. I'm sorry. I don't think there's anything wrong with it. Říká, že si nemyslí, že tam je něco jakoby špatného na tom. Yeah, but I think it should be the person's decision. A samozřejmě to by mělo být na té osobě, na rozhodnutí té osoby, no, jestli chce darovat orgány nebo ne. You know, this is also thinking about this as a church. More and more churches are scheduling opportunities to talk about these issues and to get the people prepared, making out living wills and stuff, if they want to. Je zajímavé, že ve Spojených státech jakoby ve sborech, v církvích se třeba tohleto diskutuje a že se třeba i o těch posledních věcech života se tam debatuje a o tom třeba jak napsat svou poslední vůli, nebo takhle o těchto těch věcech, že se o tom i otevřeně hovoří, aby jako člověk byl na to připraven na ty záležitosti konce života, tak to třeba i ve sborech o tom hovoří. I tell my students and my patients that I work with, when you make out a power of attorney, or whatever, you know, whatever your end of life writing is, so make sure you tell your significant other or spouse, make sure you tell your family, make sure you tell your minister, make sure you tell your attorney, and make sure you tell your doctor and the hospital you might be going to. Communication. The biggest problems come up when there's not good communication. Nobody knows what they wanted. Je dobré, takže on říká, že i těm svým jakoby, studentům jako říká, že vlastně je dobré prostě komunikovat, nebo když člověk jakoby přemýšlí o těch posledních věcech života, tak aby o tom dal, jak chce, aby s ním bylo naloženo, nebo s tím, když už třeba nebude schopen za sebe rozhodovat, nebo tak aby dal vědět jakoby manželce, prostě kazateli, prostě svému lékaři, prostě aby tam byla tak, aby se o tom vědělo, aby z toho potom nevznikaly nějaké nejasnosti, když tak prostě, že je důležitá ta komunikace, jakoby, aby takhle ten člověk ty druhé na to připravil, na ten svůj vlastně odchod, na ty poslední věci svoje. It's a good place to have these discussions. No, je dobré, že mít takové diskuze. Ještě, again, but friends, before it was, if you accepted some part of your body to be transplanted, you had to write it down. But now, it's a few years that, on the contrary, if you don't want any part of your body to be taken and to be transplanted, you have to write it down. Otherwise, That's what That's what we hear in the They take U.S. it. Yeah, in the United States, you have to write down, explicitly point out that you're willing to give your organs
to donation. But we're told, I don't know if that's true, but maybe it is, we're told that in many European countries, it's presumed consent. Yeah. They presume that you are consenting, and you have to fill something out saying, no, don't take my organs. Trošku jako je zajímavá jakoby rozdílná záležitost ohledně toho darování orgánů. Je to rozdílné v Evropě a v Americe, že v Evropě se vlastně předpokládá, že s tím bude člověk souhlasit s darováním orgánů. Takže vlastně pokud nechce darovat orgány, tak naopak to musí napsat, jako sepsat, že nechci darovat orgány. Kdežto v Americe je to opačně, že vlastně, že tam se nepředpokládá, že člověk bude chtít darovat orgány, takže pokud on chce darovat orgány v Americe, tak musí to napsat, jako že chce darovat orgány. Kdežto v Americe u nás se to předpokládá, že člověk jakoby automaticky jako se to předpokládá, že daruje orgány, tak pokud nechce, tak musí to napsat, pokud nechce darovat. No. You add a lot. I say something just a little bit, and you go. I try to warn. Well, thank you, and I'll be here for a while if anybody wants to talk, and some may be ready to go or whatever, maybe not, I don't know. Takže myslím, že tady bychom to mohli jako formálně ukončit a Rata říká, že ještě jako k dispozici, pokud by ještě někdo se něco chtěl otázat, tak možná už je jako neformálně, ale takže možná, že bychom to mohli takto i ukončit. A já si myslím, že možná, že by byl čas i možná to ukončit nějakou modlitbou nad těmito záležitostmi, jakože se stišit k modlitbě a potom bychom se prostě rozpustili a kdo by chtěl ještě debatovat, tak může ještě. Nebo ještě? Může. One more question. It's about blood transfusion. If a patient needs blood transfusion, I know, I mean, there are certain very radical Christian or some other religion too who refuse blood transfusion for themselves, for their children, for their children. So I don't know, it's a problem in the States or not. No blood transfusion. Transfuze krvi. Transfuze. No, transfuzi krve, Jo? ano, ano. Jsou lidi, kteří to odmítají. Kvůli náboženství například. Jeho myslím vlastně jsou. Oni to absolutně odmítají pro sebe, to je jedna věc, ale někdy, když jsou malí děti, kteří to potřebují, oni to také odmítají. Já nevím, jestli to málo vždy, ale to někdy to je problém. There's just one more question she wanted to ask about blood transfusion, if you giving blood to another person, transfusion, or is it blood transfusion? Yeah, Yes, what about? you understand. Yeah, that sometimes people do not want to. They don't want a blood transfusion. transfusion. Yes. But sometimes it's what about if they do not want it for their children, for example, Yeah. blood transfusion? What in that case? In the United States, they say that if it's a minor under 18, and it's for life-saving purposes, they have to receive the blood. Even if their parents have religious reasons that they don't want to. Because the courts there have said that until you're an adult, you can't make the decision what your belief will be on that. Tak tady ta otázka, jako vlastně to transfuze krve, a když jakože člověk jakoby odmítá pro sebe, ale někdy jsou případy, že odmítá i pro to své dítě, aby že nechce transfuzi krve pro dítě. A jak se to dá řešit v Americe? A Bata říká, že v Americe tam to je tak, že pokud to dítě, pokud prostě ještě nedosáhlo 18 let a tu krev potřebuje, tak i přesto, že s tím rodiče nesouhlasí, tak tu krev dostane. Prostě, že, protože i když rodiče z náboženských důvodů nesouhlasí, aby dostal tu transfuzi krve, taky dostane. Tak to rozhodlo při soudním, jako zase nejvyšším soudem, a to bylo z důvodu toho, že nevíme, jestli to dítě po těch 18 letech bude v té víře pokračovat nebo ne. Tak proto, jakože vlastně, že když
ještě nevíme, jestli se bude pokračovat v té víře nebo ne, jako, že to je nás případ třeba jehoistů, tak prostě proto se ten kód rozhodl, že to dítě tu krev dostane i přes nesouhlas svých rodičů. It's controversial, but settled. A je to sice kontroverzní, ale je to takto vyřešeno. And that's usually, in the US, that's usually, what's the group? What's the group, John? Not Seventh-day Adventist. Yes, Jehovah's Witness, yeah. This is the case here as well. Yeah. Říká, že v Americe to je hlavně, to jsou ti Jehovovi svědci. To bude všude stejný. But if they're an adult, they can refuse. A jakože, když je už po to dítě dospělé, tak může odmítnout, jo? Ale ne v tom, jako od 18 let, že může prostě člověk odmítnout transfuzi krve. Tak I think we could perhaps formally... Yeah, could I? Já se to ukončíš modlitbu, tak mu poděkuji. Tak srozumitelně si připravil tu základní přednášku, teď si vlastně některá zasvětil do Aristotela, je to jako do všeho všichni rozuměli a i to všechno ostatní, co řekl, velmi přístupné. So as we are coming to the end, the formal end, we would like very much to thank you for not only for yesterday's sermon but also for today, the excellent the talk about how you spoke about also those virtues and with Aristotle. It was an interesting issue. Thank you. Talk. And also for all the debate, all the answering the questions. Now we thank you so very much. No, thank you. Could I close? Could I? Could I close with a word of prayer? Yeah. This is what I suggested. Yes. I wanted to close, finish with prayer, but if Okay. Me? or Yeah. I can. I want. You go ahead. You go ahead. Okay. I was going to suggest. Yeah, this was my suggestion before. Takže dobře, takže ještě než se rozejdeme, tak si bychom se stišili k modlitbě. Tak se stišme k modlitbě a... Hospodine, tak ti děkujeme za tuto chvíli, děkujeme ti za bratra, který tak mohl nám sdělit tyto poselství o tom, co vlastně znamenají ty ctnosti v medicíně, v křesťanství, že jsme se tak mohli nově uvědomit. A tak děkujeme ti za to, že tak i skrze takovéto impulzy prostě přinášíš do našeho společenství to, abychom i přemýšleli o těch těžkých, někdy nelehkých životních situacích a nás vedeš k tomu, ke tvojí věrnosti a tak dejš, abychom, tak jak jsme to vyslyšeli, bychom byli těmi dobrými křesťany, kteří tak mají i ty ctnosti té spravedlnosti, věrohodnosti, toho milosrdenství, kéž by to tak se na nás projevovalo i v těch každodenních dnech, každé chvíli. A tak prosíme tě o to, aby si tak nás požehnání a dával posilu a zdraví bratrovi na těch ještě dalších cestách. Amen. I'll be right back. I'm just going to run to the restroom. I'm just going to run to the restroom. I'll be right back. Yes. Yeah.